Sauron byl mocný Maja, původně známý jako Mairon, který sloužil Morgothovi, největšímu z Ainur během prvního věku Středozemě. Po Morgothově pádu se Sauron rozhodl pokračovat v jeho temné práci a postupně se stal největším a nejkrutějším zlem ve Středozemi. Díky svým znalostem v kovářském umění pomohl elfům vytvořit prsteny moci a tajně ukul jeden prsten, aby je ovládl. Během druhého věku získal Sauron velkou moc a podrobil si většinu národů, dokud nebyl poražen ve válce posledního spojenectví elfů a lidí. I po svém pádu Sauron dál přežíval a pokračoval ve snaze podrobit si Středozemi, až byl konečně zničen na sklonku třetího věku. Jsme Nerdopolis a dnes se podíváme na celý příběh Saurona, temného pána, vládce Mordoru a tvůrce jednoho prstenu. Když Melkor, nejmocnější z božských bytostí Ainur, sestoupil na Ardu, zlákal mnoho duchů Maiar do svých služeb lháním a zrádnými dary. Hrůzostrašní mezi těmito duchy byly například Valaraukar, démoni děsu a ohnivé metly, kteří se ve Středozemi nazývali Balrogové. Největším a nejničemnějším ze zkažených duchů byl ale Maja, kterého elfové nazývali Gortaur Krutý, nebo také Sauron, což znamená nenáviděný. Sauron se původně jmenoval Mairon, což lze přeložit jako obdivuhodný, a jeho pánem byl Aule, kovář a mistr všech řemesel. Sauron byl jeho nejlepší učedník, sílil a naučil se mnohé o všech látkách vyskytujících se na Ardě a ve Středozemi. Když se pak později Sauron od Auleho odloučil a přidal se k Melkorovi, měl podíl na všech jeho zlých činech, dílech a vychytralých klamech a byl jen o to méně zlý než jeho pán, protože dlouho sloužil jinému a ne sobě. Zatímco Melkor chtěl svět ničit a zkazit, Sauron si přál mu vládnout a dělat si s ním, co uzná za vhodné. Po válce hněvu, když bylo Melkorovo zlo zastaveno, povstal Sauron jako svůj vlastní pán a jeho zášť se ubírala stejnou stezkou hrůzy a nenávisti jako jeho dřívějšího pána. Sauron byl měňavec, který dokázal na sebe předskázou Númenoru vzít jakoukoliv podobu, kterou uznal za vhodnou. Zatímco v prvním věku Středozemě se proměňoval ve vlkodlaka, upíra či hada, ve druhém věku na sebe vzal podobu krásného elfa nebo člověka, vysokého vzrůstu a se zářícíma očima. Když přišel o své tělo, vytvořil si novou strašlivou podobu a oděl se do temné moci. J.R.R. Tolkien záměrně mlžil o Sauronově vzhledu, což z něj činilo spíše duchovní než fyzickou bytost. Dokonce namaloval akvarel, kde jsou Sauronovy rysy skryté a jeho postava se zdá být složena z živého stínu, z něhož se vynořují plameny. Když se řekne jméno temného pána Mordoru Saurona, většina z nás si pravděpodobně představí obří planoucí oko bez víčka s kočičí zornicí, jak trůní na vrcholku věže Barad-dûr, protože tak byl zobrazen ve filmové trilogii. Jenže v knižní předloze má Sauron fyzické tělo a oko je spíše metaforou jeho zla a hrůzy, kterou vidí ti, kdo s ním přijdou do styku, ať už ve vizích, v zrcadle Galadriel nebo skrze Palantír. Sauronovi služebníci mají jeho oko nakreslené na štítech, ale jedná se pouze o symbol. Po znovu získání podoby se tedy Sauron neproměnil v jedno velké planoucí oko, které jen plápolá a zírá. Glum se ve dvou věžích svěřil Frodovi a Samovi, že když byl mučen v Mordoru, zahlédl černou Sauronovu ruku se čtyřmi prsty. Kde je ruka, musí být i zbytek těla, který ji drží. Sauronovi oči musí být strašlivé, plné zloby a nenávisti, schopné odhalit všechny slabiny a nedostatky těch, kdo se s ním setkají. Ale stále to jsou oči přiměřené velikosti duchovní bytosti Maiar. Jednou z hlavních Sauronových schopností byly převleky a klamy. V prvním věku Středozemě na sebe dokázal brát různé podoby, od humanoidních až po zvířecí. Díky této schopnosti mohl v některých formách létat, například v podobě upíra. Je také možné, že byl schopen rychle cestovat, aniž by vůbec měl fyzickou podobu. Sdílení myšlenek bylo pro Ainur přirozené, zejména v raných dobách, kdy se ještě nebyli zvyklí zhmotňovat v tělesné formě a používat řeč. Sauron tak mohl ovládat telepatii a komunikovat myšlenkami. Pokud mu mysl ostatních nebyla uzavřena, mohl v ní číst jako v knize. Sauronovy oči byly v Tolkienově díle jednou z nejvíce popisovaných částí jeho těla. Říkalo se o nich, že jsou ohnivé, hrůzostrašné a nikdy nespí. Díky nim byl Sauron dalekozraký a když se nacházel ve strážní věži Tol Sirion, nic mu neuniklo.
Byl také skvělým učitelem magie a ovládal oheň do takové míry, že dokázal probouzet sopku hory osudu. Během obléhání Barad-dûr dokonce spalil velkrále Noldor Gil-galada žárem své ruky. Sauron rovněž ovládal temnotu a výpary z hory osudu, které využíval k zatemnění srdcí a zasévání strachu. Byl schopen manipulovat bouřemi a ničit samotnou zemi. Jak již bylo zmíněno, Sauron byl kovářem a mistrem všech řemesel. Pomohl elfům vytvořit mnoho prstenů moci a také vyrobil svůj vlastní prsten, do něhož vložil část své síly. Díky tomu mohl vnímat vše, co se dělo prostřednictvím menších prstenů a ovládat myšlenky těch, kteří je nosili. To svědčí o jeho dovednosti nejen jako kováře, ale také o jeho schopnosti vkládat svou moc do předmětů a využívat ji k posílení vlastních schopností. Jedním z jeho jmen bylo nekromant, přestože přesný význam tohoto titulu nebyl nikdy objasněn. Podle obecné definice by měl být schopen mluvit s mrtvými a částečně ovládat. Pravděpodobně nejznámějším příkladem jeho nekromancie jsou Nazgûlové, kteří vstoupili do říše stínu a jejich křik byl hlasem smrti. Sauron byl také mistrem stínů a přízraků, kdy dokázal tvořit fantomy, které mátly a zrazovaly smysly ostatních. Jednou z jeho nejnebezpečnějších vlastností byla jeho schopnost klamu a manipulace. Jeho úroveň přetvářky musela být mnohem hlubší než pouhá změna vzhledu, protože dokázal oklamat elfy z Eregionu a přesvědčit je k vytvoření prstenu, aniž by v něm spatřili zlo. Sauron měl také pod kontrolou velké armády, které zahrnovaly nejen skřety, ale i různé druhy zvířat, zlobry a lidi. Pravděpodobně se podílel na vzniku skřetů, když pomáhal Morgothovi, a pokračoval v této práci i po jeho zajetí. Je také možné, že vytvořil křížence lidí a skřetů z Kurudhai, naučil je černému jazyku a učinil je odolnější vůči slunci. Pro Nazgûly vyšlechtil a vycvičil okřídlené bestie, čím z nich učinil ještě děsivější a smrtonosnější bytosti. V prvním věku Ardy opustili noldorští elfové říši Valinor na západě, aby vedli válku ve středozemi s Melkorem, také známým pod jménem Morgoth, který ukradl Fëanorovi Silmarily, očarované drahokamy, které zářily světlem valinorských stromů. V této válce byl Sauron Morgothův pobočník a nejmocnější služebník. A když jeho pán vytvořil svou velkou pevnost Angband na severozápadu Středozemě, byl jmenován jejím velitelem. Sauron se stal mocným čarodějem se strašlivými silami, kdy vládl stínům a fantomům. Byl nečistý v moudrosti a krutý v síle a rád znetvářel vše, čeho se dotkl a pokřivoval všechny, kterým vládl. Jeho doménou byl strach a kruté mučení a jeho služebníci byli nestvůrní vlkodlaci, zlé šelmy obývané strašlivými duchy, které Morgoth uvěznil v jejich tělech. Po pádu Fingolfina pak vedl Sauron útok na strážní věž Tol Sirion, dobil ji pro Morgotha a vytvořil z ní Tol Ingaurhoth, ostrov vlkodlaků. Sauron pak usedl na vrcholek věže a v údolí, kde věž stála, neprošel nikdo, aniž by ho Sauron nespozoroval. Později dostal Sauron za úkol najít a zničit Barahira, jeho syna Berena a jejich druhy, kteří se znelíbili jeho pánovi. Sauron přichystal past a zajal Gorlima, jednoho z Barahirových společníků, kterému slíbil, že za informace, které by vedly k dopadení Barahira a ostatních psanců, dá svobodu jemu i jeho ženě Eilinel, o které si Gorlim myslel, že ji Sauron zajal. Pod hrůzou Sauronových očí Gorlim odhalil vše, co věděl, a tak byl Barahir prozrazen nepříteli. Následně Sauron Gorlimovi odhalil, že Eilinel byla už dávno mrtvá a nechal nešťastníka krutě usmrtit. Prozrazený Barahir byl se svými lidmi přepaden a zabit a jeho syn Beren, který se v tu chvíli nenacházel v jejich táboře, přísahal Morgothovi a všem jeho služebníkům pomstu. Morgoth pak na Berenovu hlavu vypsal odměnu a vyslal vojsko vlkodlaků pod Sauronovým velením, aby Barahirova syna našli. Když se později Beren, Finrod Felagund a 10 jejich společníků vydalo hledat v přestrojení za skřety Silmarily, odvážili se vstoupit do údolí mezi Eredve Trin a vysočinou Taurnu Fuin, kde je Sauron spozoroval. Skupina se pokusila skrýt svou pravou identitu pomocí magie, ale Saurona, který byl mistrem kouzel a klamů, se zmocnili pochybnosti a nechal podezřelou skupinku zajmout a přivést k němu do věže. Tam pak došlo k proslulému souboji mezi Sauronem a Finrodem, kdy zápolili v mocných zpěvech. Finrodova píseň byla naplněna silou světla, dobra a vzpomínkami na Valinor, posvátnou zemi, odkud elfové pocházeli. Finrod zpíval o stvoření světa,
o Ainur a o světle dvou stromů, které osvěcovaly Valinor předtím, než je Morgoth zničil. Jeho zpěv připomínal harmonii, pořádek a krásu stvoření. Za to Sauronova píseň byla temná a plná stínu, kdy zpíval o temnotě, chaosu a Morgothově vládě nad Středozemí. Budoucí temný pán připomínal zkázu, utrpení a zmar, které Morgoth a jeho služebníci přinesli světu, a jeho zpěv byl plný klamu a podvodu, jenž postupně oslabil Finrodovu ochranu. Pak je Sauron zbavil jejich skřetích převleků, ale nevěděl, co jsou zač, a tak je hodil do jámy a nechal je postupně sežrat vlkodlakem, než se z nich někdo přizná. Postupně byli Finrodovi druzy jeden po druhém zabíjeni, až nakonec byl jenom on a Beren. Když pak přišla řada na Berena, Finrod se vrhnul na vlkodlaka, který ho ale těžce zranil, a přestože stvůru zabil, sám na následky svých zranění zemřel. V hodině největšího Berenova zoufalství pak přišla do věže smrtelníkova láska Lúthien. Postavila se na most, který vedl k Sauronově ostrovu, a zaspívala píseň, již nemohli odolat žádné kamenné zdi. Sauron ze své věže dceru Melian a Thingola poznal a chtěli zajmout a předat Melkorovi. Proto poslal na most jednoho ze svých vlkodlaků, ale vlkodav Huan, který přišel z Lúthien, ho i hned zabil. Sauron pak posílal jednoho vlkodlaka po druhém, až nakonec poslal Draugulína, strašné zvíře, prastaré ve své zlobě, pána a otce angmanských vlkodlaků. Boj mezi Huanem a Draugulínem byl divoký, ale vlkodlak nakonec uprchl a než zemřel, pověděl svému pánovi, že jméno toho psa je Huan. Podle proroctví neměl Huan zemřít, dokud nenarazí na největšího ze všech vlků. A tak si Sauron usmyslel, že se role zhostí sám a psa porazí. Sauron na sebe pak vzal podobu vlkodlaka, největšího, jakého kdy svět viděl, a vydal se k mostu, kdy byl jeho příchod tak hrůzný, že i Huan děsem uskočil. Pak Sauron zaútočil na Lúthien, ale ona mu máchla před očima záhybem svého pláště a on klopítl, protože na něho přišla kratičká dřímota. V té chvíli se na Saurona vrhl Huan a začal jejich boj. Zápas to byl brutální a dlouhý, ale Sauron nakonec prohrál. Byl uvězněn v Huanových čelistech a nemohl se osvobodit, ani když na sebe vzal podobu hada a nakonec i svou vlastní. Než aby se zbavil své fyzické podoby a utekl jako duch, poddal se Sauron Lúthien a dal jí kontrolu nad ostrovem výměnou za jeho propuštění. Poté na sebe vzal podobu upíra a uprchl do Taurnu Fuin, kde se usídlil a naplnil les hrůzou. Když byl pak Melkor ve válce hněvu poražen, Sauron na sebe opět vzal svou světlou podobu a zřekl se všech svých zlých skutků. Někteří tvrdili, že to zprvu ani nepředstíral, ale že opravdu litoval, i kdyby jen ze strachu. Valar mu pak nakázali, aby se vrátil do Valinoru, kde měl přijmout jejich rozsudek. Sauronovi se nechtělo pokorně vrátit, protože možný trest v podobě dlouhé služby se mu nelíbil, a tak utekl, skryl se ve Středozemi a opět se otevřel zlu. Kolem roku 502. věku Sauron ve Středozemi znovu povstal, nabil moci a vrátil se ke zlu, v němž ho vychoval Morgoth. Doufal, že Valar zapomněli na Středozemi a mnoho mužů na východě a jihu, kteří již byli zkaženi Morgothovou mocí, padlo pod Sauronův stín a následovali ho. Znepokojen rostoucí silou Númenorejců, které nenáviděl pročin jejich otců a pro jejich dávné spojenectví s elfy, se Sauron opevnil v zemi Mordor a začal tam stavět věž Barad-dûr. Začal usilovat o panování nad Středozemí a chtěl se stát králem králů a pro lidi bohem. Roku 1200 se pokusil svést elfy do svých služeb. Odděl se do krásné podoby a říkal si Anatar, pán darů, který je vyslancem Valar ze západu. Velekrál Noldor, Gil-galad a půl elf Elrond o jeho krásném vzhledu pochybovali, nevěřili mu a nepustili ho do své země. Ale jinde se mu vedlo lépe. V Eregionu elfové jeho dary přijali a tamní kováři se od něj naučili hodně kovářského umění a magie. V roce 1500 pak dosáhli eregionští kováři vrcholu a začali kovat prsteny moci, které jim podle Anatara pomohou zachovat jejich moc na Středozemí. Hlavním kovářem se stal Celebrimbor, vnuk Fëanora, který byl zručnější než kdokoliv jiný, s výjimkou svého děda. 90 let poté pak vznikly tři prsteny a o dalších 10 let později v tajnosti Sauron ukul v hoře osudu vládnoucí prsten. Aby mohl ovládnout ostatní prsteny, zejména ty tři hlavní, vložil Sauron do prstenu část své vlastní moci a s jeho pomocí pak dokončil stavbu temné věže Barad-dûr.
Když se posléze Celebrimbor dozvěděl o existenci jednoho prstenu a Sauronově zradě, šel do Lothlórienu, kde vyhledal Galadriel a požádal ji o radu. Galadriel mu poradila, aby byly tři prsteny zničeny. Ale jelikož k tomu ani jeden nedokázal najít sílu, rozhodli se, že prsteny musí být ukryty. Celebrimbor pak dal Galadriel prsten Nenyu, zatímco Vilju a Nariu poslal Gil-galadovi do Lindonu. Když se o Celebrimborově konání dozvěděl Sauron, shromáždil velké vojsko, obrátil se k severu a zamířil do Eregionu. Galadrielin manžel Celeborn podnikl výpad na Sauronův předvoj a skřetí zvědy a zahnal je. Bohužel je následovalo větší vojsko, které bylo nad jejich síly. Nakonec Sauron a jeho armáda do Elfí země vpadli a ničili a pustošili vše, co jim přišlo do cesty. Dobili hlavní cíl jejich útoku, Celebrimborovu kovárnu, kde se zmocnili všech prstenů, kromě tří nejmocnějších, které elfové ukryli. Rozzuřený Sauron jenž doufal, že získá všechny prsteny, pak nechal Celebrimbora prostřílet mnoha šípy a nabodnout na kůl. Poté se s ním jako se zástavou vrhl na Elronda, kterého vyslal Gil-galad s vojskem Eregionu na pomoc. Přestože se Elrond snažil shromáždit přeživší eregionské elfy a vést je k obraně, Sauronova síla byla tak mocná, že byl málem přemožen. Když už se zdálo, že budou elfové na dobro poraženi, bylo Sauronovo vojsko napadeno armádou trpaslíků z Khazad-dûm, které vyslal Durin. S nimi pak přišli také elfové z Lórienu vedení Amrotem, synem Galadriel a Celeborna. Elrond se díky jejich pomoci dokázal ze sevření skřetích vojsk vyprostit, ale byl zatlačen na sever, kde vybudoval útočiště a pevnost Imladris, v obecné řeči známou jako Roklinka. Sauron pak přestal Elronda pronásledovat a zaútočil na trpaslíky a elfy z Lórienu, které zahnal zpátky do jejich domovů. Elfové byli zatlačeni zpět téměř k Modrým horám, zatímco se jejich trpasličí spojenci stáhli za hradby Morie, kde Sauron nemohl napadnout. Ničím neohrožován, pak Sauron začal plenit země Eriadoru, zabíjet a zotročil skupinky lidí a elfů. A ti, kteří uprchli k Elrondovi, nemohli nic dělat, protože Sauron vyslal veliké vojsko, které je hlídalo. Když Gil-galad nabyl podezření, že Sauron napadne Eriador, vyslal zprávu na ostrov Númenor a tamní obyvatele začali budovat obrovské vojsko. Númenorejci již dlouhé roky předtím připlouvali do šedých přístavů, kde s elfy navázali přátelství a spojenectví. V roce vpádu Saurona do Eriadoru pak požádal Gil-galad Númenor o pomoc, ale jejich vojska se zdržela a dorazila do Středozemě až kolem roku 1700. Tou dobou byl celý Eriador kromě obležené Roklinky v držení Saurona, který se chystal napadnout šedé přístavy. Na poslední chvíli připlula obrovská flotila lodí Númenorského krále Tar Minas Tira a napadla Sauronovo vojsko, které se muselo dát na ústup. Tar Minas Tir s Gil-galadem pak zatlačili Saurona na jihovýchod, kde byl na hlavu poražen a sám stěží unikl. Temný pán se vrátil do Mordoru, kde poražený a zuřící přísahal pomstu elfům i Númenorejcům. Spojená vojska lidí a elfů pak zaútočila na armádu obléhající Roklinku a s Elrondovou pomocí ji úplně zničila a Eriador vyčistila od všech nepřátel. Tři elfí prsteny moci sice Sauron do rukou nedostal. Všechny ostatní ale ano. A ty pak rozdal ostatním plemenům Středozemě. Tři dostali skažení páni z Númenoru. Jeden král východňanů a zbylých pět další ličtí králové. Ze všech se nakonec stali Nazgûlové, prstenové přízraky. Sedm prstenů pak obdrželi trpaslíci, kteří se ale ukázali být příliš vytrvalí a odolní vůči jejich účinkům. Když se pak Sauron prohlásil pánem celé Středozemě, král Númenoru Ar-Pharazôn Zlatý se rozhodl, že sám vznese nárok na titul krále králů a dorazil s armádou ke břehům Středozemě. Síla Númenoru byla tak velká, že ji Sauronovi služebníci nedokázali odolat a v naději, že temný pán dosáhne více chytrostí než silou, se Sauron vzdal a odplul s králem Ar-Pharazônem do Númenoru jako rukojmí. Sauron předstíral, že není z vývoje situace moc nadšený, ale tajně ho to těšilo, protože se mu naskytla příležitost zničit Númenorejce zevnitř. Po pouhých několika krátkých letech v Númenoru vyrostl Sauron ze zajatce v králova nejdůvěryhodnějšího rádce a miláčka téměř celého královského dvora. Sauron podněcoval jejich strach ze smrti a obrátil mnoho Númenorejců k uctívání temnoty a Morgota, když jim nalhal, že Morgot má moci zachránit před smrtí. Když jeho moc a vliv dosáhli vrcholu, Sauron se jmenoval veleknězem Morgotova kultu, nechal pokácet bílý strom a na jeho místě postavil velký chrám, ve kterém obětovával lidské oběti pro Morgota. Sauron nakonec přesvědčil krále, aby se Númenor zbouřil proti Valar a zaútočil na Valinor.
Valar na armádu Númenorejců ale seslali zkázu a jejich ostrov utopili v moři. Sauron takový hněv Valar nepředpokládal, a protože byl uvězněn na ostrově ve svém chrámu, bylo jeho tělo zničeno. Přestože Sauron přišel v této zkáze o svou hmotnou schránku, jeho duch se vrátil zpět do Středozemě, kde si vytvořil novou, na pohled strašnou podobu. Opět si navlékl jeden prsten, který moudře zanechal v Mordoru, oděl se temnou mocí a znovu se pokusil ovládnout Středozemi, kdy vyhlásil válku elfům Eldar a mužům ze Západní říše. Ohně hory osudu znovu procitly a Sauron k sobě shromáždil velkou sílu svých služebníků z východu a z jihu. Když Sauron spatřil, že přišel jeho čas, vydal se s velkým vojskem proti Gondorské říši. Dobyl Minas Ithil, věž vycházícího slunce, ze které se později stalo Minas Morgul. Isildurovi, vládci Minas Ithil, se podařilo utéct a odplul s manželkou a syny po řece hledat svého otce Elendila. Mezitím Isildurův mladší bratr Anárion držel proti armádě Temna Osgiliath a podařilo se mu Sauronova vojska na chvíli zahnat do hor. Věděl ale, že nepřijde-li pomoc, hlavní město Gondoru moc dlouho nevydrží. Když se Elendil Vysoký, velekrál Gondoru a Arnoru, dozvěděl o možném nebezpečí pro celou Středozemi, neváhal a vydal se za noldorským velekrálem elfů Gil-galadem. Vědomi si oba nebezpečí sílící moci Saurona, jenž by mohl své nepřátelé porazit jednoho po druhém, pokud se nespojí, svolali Elendil a Gil-galad roku 3432. věku radu a téhož roku vznikla aliance známá jako poslední spojenství elfů a lidí. Následně se spojenci vydali na východ do Středozemě. Svolali velké vojsko lidí i elfů a shromáždili se roku 3431 ve skrytém údolí Imladris, mezi lidmi známém jako Roklinka, domovu Gil-galadova herolda Elronda. Později se říkalo, že vojsko, které se zde sešlo, bylo krásnější a skvěleji vyzbrojené než všechna, která od té doby viděla Středozem. A žádné větší se nesešlo od útoku Valar na Tangorodrim, štíty tří sopek, které vztyčil Morgoth nad svou pevností Angband. Následně putovalo vojsko posledního spojenectví směrem k Mordoru. V roce 3434 přišlo mnoha průsmyky Mlžné hory a připojil se k ním Orofer ze Zeleného hvozdu, Amdýr z Lórienu a Durin IV. Z Mórie. Společně pak pochodovali po proudu řeky Anduiny a následně se spojili s Anárionovou armádou z Gondoru, která bránila Osgiliath a Minas Ithil, později nazvané Minas Tirith. Obrovské vojsko pak došlo na pláň Dagorlad, kde se střetlo se silami Saurona. V den bitvy se vše živé na Středozemi rozdělilo a od každého druhu, i zvířat a ptáků, se našli někteří v obou armádách. Až na elfy, kteří bojovali pouze na straně dobra. Byli věrní Gil-galadovi a žádný se nepřidal k Sauronovi. Trpaslíků bojovalo na obou stranách málo, ale Durinův rod z Mórie bojoval proti armádě Mordoru. Tak se stalo, že poslední spojenectví stanulo proti obrovskému množství skřetů, východňanů, jižanů a dalších zkažených ras přitahovaných mocí prstenu. Při prvním útoku na vojska Mordoru byla zmasakrována většina lesních elfů, kteří se připojili k armádě posledního spojenectví se svým králem Oroferem, Legolasovým dědem. Orofer se nechtěl podřídit Gil-galadově vrchnímu velení a než dal velekrál elfů povel k nástupu, vyřítil se v čele svých nejudatnějších válečníků vpřed a byl zabit. Lesní elfové byli sice z ocelení a stateční, leč špatná výzbroj zapříčinila v jejich vojsku značné ztráty na životech. Oroferův syn Tranduil se bitvy také zúčastnil a přežil, ale na konci války vedl domů sotva třetinu své armády, která se vydala do války. Po této události zbytek armády posledního spojenectví zaútočil a srovnal se zemí vše, co mu stálo v cestě. Gil-galadovo vojsko zvítězilo, protože moc elfů byla v oněch dnech ještě veliká a Númenorejci byli silní, urostlí a strašliví ve svém hněvu. Neví se přesně, jak dlouho bitva trvala, jestli dny nebo měsíce. Ale proti Gil-galadovu kopii Eglosu nikdo neobstál a Elendilův meč Narsil plnil skřety i muže strachem. Bitva skončila zničením velké části Sauronovy armády a obětí bylo tolik, že přesného čísla se nikdo nikdy nedopočítal. Po vítězné bitvě vešli Elendil a Gil-galad v čele svých vojsk do Mordoru, kde obklíčili Sauronovu pevnost a obléhali ji 7 let. Sauron proti ním posílal mnohé výpady a vojska posledního spojenectví trpěla ohněm a nepřítelovými střelami a šípy, které jí způsobovaly značné ztráty. V údolí Gorgoroth byl zabit Elendilův syn Anárion a mnoho dalších. Obklíčení Barad-dûr bylo ale nakonec natolik svírající, že temný pán Sauron vyšel sám a utkal se s Gil-galadem a Elendilem osobně. Přestože byli oba velekrálové zabiti
a Elendilův meč Narsil zlomen, Sauron skončil poražen. Elendilův syn Isildur mu utěl úlomkem Narsilu z ruky jeden prsten, vzal si jej a v té chvíli Sauron opustil své tělo. Jeho duch uprchl daleko a skryl se v pustinách. Tak skončil věk druhý a začal třetí. Sauronovi služebníci byli poraženi, ale zničeni na dobro nebyli a přestože temná věž Barad-dûr byla srovnána se zemí, její základy zůstaly a nikdy nebyla zapomenuta. Sauron zůstal dlouho v říši stínu, než znovu načerpal síly a kolem roku 1050 vybudoval ve velkém zeleném hvozdu pevnost Dol Guldur a postupující stín krásný les zkazil. Proto mu lidé začali říkat temný hvozd. Někdy v tu dobu připluli ke břehům Středozemě čarodějové z řádu Istary, ke kterým patřili například Saruman, Gandalf nebo Radagast, aby se postavili Sauronově narůstající moci a sjednotili všechny, kteří mu chtěli odporovat. Kolem roku 1100 Istary a elfové Eldar odhalili, že v Dol Guldur se opevnila zlá moc. Usoudili, že by to mohl být jeden z Nazgûlů a nazvali ho Nekromant. O 200 let později se zlé stvůry začaly opět množit a v mlžných horách přibylo skřetů, kteří napadali trpaslíky. Objevili se draci a také Nazgûlové a hlavní z nich černokněžný král šel na sever do Angmaru, kde založil svou říši. V následujících staletích Sauronovi poddaní v Angmaru na východě a na jihu soustředili svou sílu proti nepřátelům temného pána. A v roce 1409 černokněžný král Angmaru vpadl do Arnoru a zabil krále Arvelega I. Jak pak Sauronův stín a moc rostly, probudil se v Morii Balrog, který zabil Durina VI. V roce 2000 se pak Nazgûlové shromáždili v Mordoru a dobili Minas Ithil, později známé jako Minas Morgul, aby se připravili na Sauronův návrat. O 60 let později moc Dol Guldur stále rostla a někteří se obávali, že by to mohl být Sauron, opět nabývající své podoby. Gandalf vstoupil do Dol Guldur, ale Sauron ustoupil a skryl se na východě, kde začal korumpovat východňany a vytvářet silné spojenectví s jejich kmeny. Začal ostražitý mír a Nazgûlové zůstali v Minas Morgul, aby se dále připravovali na Sauronův návrat. V roce 2460 ostražitý mír skončil. Nekromant se vrátil do Dol Guldur mocnější než předtím s mnoha muži v jeho službách. Jeho cílem bylo shromáždit prsteny moci, najít zprávy o jednom prstenu a odstranit Isildurova dědice, pokud ve Středozemi nějaký zůstal. Sauron také nebyl docela spokojen se svými skřetími vojáky. Přál si silnější a odolnější vojsko. Přestože to není nikde potvrzeno, ani o tom nevypráví žádný příběh, věří se, že Sauron svými kouzly a křížením lidí a orků vytvořil novou odrůdu skřetů nazvanou Skrudhai. Měli černou kůži, černou krev, rysí oči, nebáli se světla a neoslabovalo je. A vzrostlí byli jako dospělí ličtí muži. Byli větší, silnější, troufalejší a bojovnější. Nosili černé brnění, rovný meč, kopí, dlouhý tisový luk a otrávené skřetí zbraně. Na jejich štítech nosili rudé oko Mordoru a v Sauronově armádě tvořili elitní jednotky. Nejčastěji byli veliteli a kapitány menších skřetů. Sauronovi skruti se představili světu roku 2475, kdy zaútočili na Osgiliad a vyplenili ho. Zapálili jej pochodněmi, zbořili tamní kamenný most a spustošili největší gondorské město. O několik let později se skřeti z hor zorganizovali a zablokovali průsmyky na západ. Zbudovali si tajné pevnosti v mlžných horách a Sauron začal osidlovat Morii svými stvůrami. V roce 2845 Sauronovi služebníci zajali trpasličího krále Traina II., uvěznili ho v Dol Guldur a vzali mu jeden ze 7 trpasličích prstenů. O 5 let později Gandalf znovu stoupil do Dol Guldur a odhalil, že jeho pánem je skutečně Sauron, který sbírá všechny prsteny. Příští rok Gandalf informoval Bílou radu a naléhal na okamžitý útok na pevnost. Ale Saruman Bílý jeho návrh zavrhnul. Haradští podnícení Sauronovými vyslanci napadli Gondor, zatímco Skrudhai a skřeti z Mordoru zamořili Ithilien. V roce 2939 Saruman zjistil, že Sauronovi služebníci propátrávají Anduinu u kosacových polí a konečně souhlasil s útokem na Dol Guldur. Sauronovi plány ale již byly v pohybu a Dol Guldur opustil a tajně se vrátil do Mordoru, kde přestavil temnou věž Barad-dûr. Otevřeně se pak prohlásil temným pánem a v Mordoru začal sbírat moc. Pomocí palantýru, který získal z Minas Ithil, navázal kontakt se Sarumanem, který použil palantýr ze železného pasu a pomocí hrozeb a příslibů moci ho vtáhl do svých osidel.
Saruman začal sloužit temnému pánu, zradil Bílou radu a stal se největším ze Sauronových agentů. Přestože Saruman plnil vůli svého nového pána, k věrnému podřízenému měl daleko a na trůně viděl spíš sebe než jeho. Rozhodl se hrát hazardní hru, ve které se snažil získat prsten pro sebe, a kdyby to nevyšlo, stále v očích Saurona zůstat vnímaný jako jeho věrný služebník. Netušil, že Sauron ho bere jen o málo víc než loutku a nástroj, který chtěl použít k podrobení elfů a lidí, než ho odhodí stranou. Sauron totiž znal Sauromanovy myšlenky, a to i bez použití palantýru nebo špehů, které k němu nastrčil. Saruman pak přestal s Bílou radou spolupracovat nejen kvůli Sauronovi, ale také ze žárlivosti a nenávisti ke Gandalfovi. Sauron pak upnul veškerou svou vůli, aby shromáždil v Mordoru všechny zlé tvory, a tak se stalo, že jeho volání vyslyšel Glum, který opustil Mlžné hory. Jelikož se všude šuškalo o novém stínu na jihu a jeho nenávisti k západu, Glum si myslel, že v Mordoru budou jeho noví přátelé, kteří mu dopomůžou k pomstě na hobitovi jménem Pytlík. Glum se vydal na jih do Mordoru, kde objevil tajné schody Kirit Ungol poblíž Minas Morgul a poté vstoupil do Sauronovy země, kde byl zajat. Gluma odvedli do Barad-dûr, kde byl mučen, a Sauron se od něj dozvěděl o prstenu a také místě, kde ho našel. Glum vyzradil, že mu prsten ukradl tvor jménem Pytlík, který pocházel ze země jménem Kraj. Sauron o zemi tohoto názvu nic nevěděl, a tak Gluma propustil a nasadil na něj zvědy, protože tušil, že dříve nebo později se do ní zbídačný tvor vydá. Když ale Gluma zajal Aragorn, dostal temný pán strach, protože žádný jeho vyslanec nebo špech nedokázal přinést zprávu, co se na západě děje. Jednak za to mohla bdělost Dúnadánu a také pro radnost Sarumana jehož služebníci přepadali nebo sváděli z cesty jeho vlastní poskoky. Sauron věděl, že Saruman hraje falešnou hru na obě strany, ale jeho paže nebyla tak dlouhá, aby dosáhla až do Železného pasu. A tak potlačil svou zlost a předstíral, že o ničem neví. Nakonec usoudil, že nikdo jiný než jeho nejmocnější služebníci mu nepomohou, a tak poslal vzkaz devíce na Zgúlu, aby začali pátrat po prstenu. 30. června 3018 pak Sauron zaútočil na Osgiliad, aby zamaskoval přechod černých jezdců přes velkou řeku. Devítka ve své misi selhala, byla poražena a přišla o koně u brodu řeky Bouřné. Černokněžný král se vrátil do Mordoru v prosinci 3018 a Sauron pochopil, že jeho nepřátelé v sobě mají stále sílu a štěstí jim hraje do karet. Koně na Zgúlu zahynuli a bez nich byly prstenové přízraky ochromeny. Sauron jim dal okřídlené stvůry, které vyšlechtil v temných kopkách Barad-dûr. Přestože zvířata měla zobák, pařáty a křídla, nebyli to ptáci ani netopíři. Byli to plazy podobní drakům. Okřídlené stvůry přerostly všechny létající tvory a nosily na Zgúly vysoko nad zemí. Poté Sauron využíval většinu na Zgúlu na průzkumné práce, ale Černokněžného krále poslal zpět do Minas Morgul, aby se znovu ujal role velitele Sauronovy armády, která měla zaútočit na Gondor. Sauron pak pokračoval v hromadění svých sil v Minas Morgul a Mordoru a připravoval se na obléhání Gondoru. Když 5. března 3018 pohlédl Pipin do palantýru, Sauron ho místo výslechu mučil, protože předpokládal, že to je Sarumanův zajatec, který je nucen se do palantýru dívat jako trest. O den později se do palantýru podíval Aragorn a odhalil se Sauronovi jako dědic Isildura a nositel meče Andúril. Aragorn se Sauronem nepromluvil ani slovo a s velkým úsilím vůle mu vyrval kontrolu nad palantýrem. Setkání s Aragornem nahnalo Sauronovi strach, protože věřil, že Aragorn svrhl Sarumana a zmocnil se Pipina a prstenu, o kterém si myslel, že má hobit u sebe. Místo, aby Sauron čekal, až budou provedeny všechny přípravy na válku, nařídil Černokněžnému králi, aby okamžitě zahájil jeho dlouho plánovaný útok na Gondor v naději, že zničí své nepřátele dříve, než budou mít šanci plně využít sílu prstenu. V bitvě na Pelenorských polích byl Sauron ale nečekaně poražen a nejmocnější z Nazgûlů Černokněžný král Angmaru byl zabit. Sauron měl ale stále v Mordoru v záloze velké vojsko, aby si nakonec zajistil vojenské vítězství proti všem jeho nepřátelům dohromady. Sauronova falešného přesvědčení, že Isildurův dědic a jeho armáda mají v rukou jeden prsten, využil Gandalf k odvážnému plánu. Zaútočit na Černou bránu, aby Sauron zaměřil svou pozornost čistě na ně. Když se vojsko západu dalo do pohybu, Sauron odklonil celou sílu Mordoru k Černé bráně, kde se s nimi utkal. Teprve když si Frodo v srdci Mordoru v hoře osudu nasadil prsten, poznal Sauron své smrtelné nebezpečí.
Okamžitě ztratil veškerý zájem o probíhající bitvu u Černé brány a vyslal Nazguly k hoře osudu. Ale už bylo pozdě. Glum spadl s prstenem do hory osudu a zničil sebe i prsten. V tom okamžiku se Barad-dûr a mnoho dalších Sauronových pevností rozpadlo, Sauronův duch se vznesl nad Mordor jako černý mrak, který rozpoukal velký vítr a zmizel. Tak skončil nejstrašnější z Morgothových služebníků. Jeden z Maiar, kterého elfové nazývali Sauron, nenáviděný. Temný pán, vládce Mordoru a tvůrce jednoho prstenu. Jak se vám jeho příběh líbil? O kom další máme vyprávět? Napište nám do komentářů. Sauronovi a jeho následovníkům se budeme mimochodem věnovat večer 21. listopadu, kdy se v plzeňské papírně bude konat akce Nerdopolis a Tolky se Sauronem, kde společně s Aničkou z podcastu Tolky s Tolkienem budeme vyprávět a probírat příběh Saurona, Sarumana a pána Nazgûlů. Budeme rádi, když dorazíte a těšíme se i na besedu. Jinak děkujeme našim skvělým podporovatelům z řad našich členů v YouTube klubu i na Hero Hero. Největší díky patří našim Eru Ulivatar mecenášům, Metuzerovi, Kubovi Kučerovi, Diktátorovi, Petrovi Hovorkovi, Davidu Ryšanovi a Tomášovi Pokornému. Pokud chcete Nerdopolis podpořit a vypadat u toho cool, můžete si koupit některé striček, mikin a tašek z naší kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis. Díky moc. Libovan a Honzík. Geek and Proud.